Dámy a pánové, ještě jednou vítejte. Festival dřevostaveb a střech 2021 právě teď zahajujeme a přejeme vám pokud možno příjemné odpoledne, milé společnosti. Kteří pro vás dneska vaří tady na festivalu dřevostaveb a střech v Jílovicích v rámci kuchařské show. Zase velký aplaus. Je to výjimečný, co je teda? Stejně k výjimce. To je hlavní cena.